Krásný a dobrý večer, dámy a přátelé. No a máme před sebou jeden z duelů, který bude klasicky David versus Goliáš. Zápas, kde máme jistá očekávání a budeme doufat, že se aspoň trošku rozlomí. My jsme tu. Beton běžím těž. Čuje? Já myslím Pčko. Okay. Mám kvěčko, mám dvoj TV. Mám kvěčko, mám Já ti jdem toho trandla, chceš? Nemůžem jít Worn. Jdu k Bohovi. Já nemusím pít deep, Ladovi? Já jsem už úplně deep. Máš tu redku, aby redku. Nemůžeme jít Rikol, abychom mohli jít Draka? Mhm. No já musím dát Rikol. Co je tam, vyvádí to ještě? Dvoj, tam se dělá věci. Co tam dělají za půjčky? Chcem to fatit? No, jo, zkudu. Do Nemej Varusu? No. Malo bych. Koukejte na Wukonga, koukejte na... Okej, okay, to je win. Okej, okay. Zoví. Mami? Nechceme na toho, co prosím. Maybe Penta? Penta, nechci. No, já jsem to úplně už čekal, tu Pentu, ale... No, ukáze na out. Tu neprodávejte mě, by Chrissy. No, já jsem mrt. Jsem skoro tam. Já se nepomlu, prostě. To? Nemaj nic, fight, Wukong. O, Penta. Tak to by mohla být, ale Penta. Zoe nemá fight, No, snažím se to Zoe dorazit. Mám Trandla, okej, můžem Zoe, Nie, to Hiro. Hiro nerob, ani ty. Já je ti ho zabijem. Jelu, stýlování Penta. Ale já okej, okay, musíme už otáčet. Okej, jdem typy, pojďte, Wukongo. Čo píl, no. Help. Já jsem asi dead. Já jsem dead, teda. Okej, nesom. Já jsem pojedet. Až teraz budem. Any helpers, Taký ghost na shredet. Pojďme na shred. Iba triple? Koukejte se na Yiki, jo? Máte tam Zoe. Okay. Mega, to je strašný. No, já to je úplně, já vůbec nechci vám pokusovat. Ou. Nice. Kamal. Guys. But like, what is this? Nevím, to báze, to je prostě... Je to palace. What? Ale tak Yoshi, já se... Který, já nevím. Utíkej, Kong. Ale já už mám vůbec nám dali divič, tyhle. Já už pro tý Zoe od Kyoshiho nehraju. No je to Faker, no, já vám to říkal. Ale určitě tak, kámo, čím hledě. Zoe, konec, Zoe tady. Já trefím měč. To Zoe? Já jdu do Soli, Tam pečka. Azir, kraj jak kraj. Pojďte, nejsou Zoe, musíme zabít. Ty vole, hej. Ty kryso. Zabít. Ale on přežil. Já jdu na růste. Flankuju. Zadu. To je fake. Okej, to jeden. Druhý. Penta. Dám kill pro mě. I'm lucky. Oh, triple kill. Radu a Nukus. A nebo Kyoshi. Přichází teleport až k Nexusu. Esuba si jde pro své zasloužené vítěz. Počkej, že máme si je, Vondra. GG, well played.